Výborné jsou. Co je výborné? Výborné oříšky? Tak, a jedeme kam? Jedeme na Bukovánský mlýn. Co tam budeme mlet? Co tam budeme mlet? Nemáme obilé v kufru. Jedeme se mrknout. Jedeme na Bukovánský mlýn a potom? Do Kroměříže. A co, jako lehnouci? Ano, lehnouci. Do léčebny? Jedeme za klukama. Jedeme za kamarádama. A večer se to asi opijem trošku, to vypadá. Tam prostě na výlet někde po Kroměříži. No. Úplně stvořené počasí na výlet. Krásně, od rána slunko svítí, krém jsme si vzali na palovací. Ten chlapec má kreťase a tričko, jo? Tam ale on je z jináčí planety asi. Ale opalovací krém jsme si nevzali, že ne? No vidíš. Já mám šálu, já jsem chráněna. Tak pojedem. Tak. On se aj točí. On mele obilé. Je to tady pěkné, ale že? Taky, ale. A bacha, trošku se to klouže, tuším ty. Tady je hospůdka pěkná, příjemná. No. Tady se musí aj pěkně příjemně sedět, že? V létě, na pívečku. Co tady hledám? Jo, jako tak. Fotíme. To budou krásné fotky s takovým počasí. Oslíci. Hospůdka, další hospůdka, no, to musí být pěkné v létě. Minigolf, aha. Pojď se podívat, tady je nějaká alej českých panovníků, dívej. Hen jsou sochy. U toho byla ta Zuzka focená. Hen jsou nějaké sochy dole. Se půjdem podívat. Alej českých panovníků, tak jdem? No, tak jdem. Bacha, je to všechno také mokré, abys nespadla. To nevím. Ty schody už něco pamatují teda, no. Vypadá, pojď. No možná ne. To bude muset pak obejít asi. To vypadá. No asi jo. Tak a pak se tam vrátíme, vezmeme to kolem toho mlýna. Sere, Naťa. Nemáš nic, nemáš piškotek. Co čučíš? Hoď na něj nějaký for, tu vašu řeču. My.
No, vidíš. Rozuměla. Rozuměla. Trvalo jí to? Trvalo to trošku, ale... Ahoj, tady to vezme. Tam jsou nějaké koně, hen, akorát. Akorát jsme natrefili tady nějaký zájezd dětský, nějaký výlet. Že jsme tak natrefili zrovna. Půjdeme na ty koníky, nebo ne? Oslíci. Chceš tam jít? A počkáme, až ty haránky vypadnou. Nemohli jsme si vybrat lepší počasí. A tady je těch ubytovaných hodně. Dívej, tam jsou čísla. V každém domečku jsou zabity. 2, 4, 6. Tady je třeba takových... 3, 6, takých třeba 10 apartmánů. 2, 4, 6, 8, no, asi jo. Ale jako je to taková romantičná, no, jako pěkné to tady je. A dokážu si představit sem jedna kola, aby tady třeba 3-4 dní jako ubytovaní, že? A vyrážet ty výlety, samozřejmě všude kopce, ale... Ne, a to jsou lidský. Ahoj. Na něho musíš po maďarsky. Hele, hele, keš. Jdou se schovat. Prší, no, tak jo. Věžte ho ne do domečku. Běžte na televizi, budou formule odpoledne. Tak. Sere, Naťo. Jde se schovat. Tady se jezdí na těch koněch, no, dívej. Bacha, levý, vozí se to. No, tady je taková trošku překážková dráha, nebo co to je? Taky ten parkour, nebo možná to je pro psy? To bude pro psy, ha? To bude pro psy. Přesto běhají psy a tady klíčkují mezi těma či... Si myslím, že to bude pro psy. Ale zase to by tady nebyly ty elektrické dráty, bacha, to je elektrika, manko, tady. A tady budou nějaké zvířátka. Tak jdeme vlastně dole, už jsme dole, jo? Můžeme se jí podívat na to teda. To není posezení, to když jsi tam s nějakým zvířetem, tak si tam možná sedneš. Jaký? To je pro nějaké koníky. Pro nějaké pejsky tady to přecházejí. Půjdeme na vrch se podívat? Ano. Haló, haló. Pojdem. A zavři, jo? Není. V pohodě. To mi prostě milujem ty točící schody. Jinak kdybych je neviděl, tak nejsou na vrchu.
Zavři to, jestli to jde. Ještě tady má to vezmeme. Pojedeme, ať tam nedojedeme pozdě. Škoda, že to počasí nám trošku nevyšlo lepší, no. Zuzka tady byly, krásně svítilo. Já vím, no. Jo, jo. Tak to úplně jinak vypadá. A my jsme byli kde? My jsme byli v tom Maďarsku zrovna? Počkej. Ne, to bylo minulý týden, ne? Ne, kde my jsme to byli? Na tom Slovensku, jenom na těch kolách. Ano, jo vlastně. U té Moravy na té lávce. Libuše. To musel někdo vytepat, že? Ale toho prvního... Toho prvního jsem neznal, však tam se budeme pak manko vracet. Nezamysl. Neznám toho pána. Dva jsem zatím znal. Jo. Z těch šesti. Ty víš, kde je Mnata? No, vidíš. Vidíš, že nevíš. Co? No, jsme nevzdělanci. Počkej, jak to dám na YouTube, jak nám nějaký pan chytrý, ty nevíš, kdo je Mnata? No však já taky, no a dál už ne. Tady jsou někde i kousek ty Hostýnské vrchy, že? Tady jsou někde kousek ty Hostýnské vrchy, že? Když tady vidíme Hostivín. A že někde jsou nějaké ty letopočty, nebo co to je? A někde ne. Tak to už je dokladované letopočty. No asi vezmi, že se dožili nějakých 34 roku. No. No, a tomu bylo 34. A dneska lidi jdou v 70 do důchodu a myslí si, jako, že toho se nedožiju. Jako ta doba dožití svatopluk, no. A ten to měl kolik? Ježišmarja. No ten to měl... Ne, to je asi nějaká vláda, to není možné. Dívej, ten to byl jenom 12 roku. Ne, tak to jsou doby vlády. No, něco takového. To není jako život. Kdy byli u moci, nebo... Kdy byli u toho, u koryta. Jak se říká po novu. Boží vojáky nebylo u koryta. Půjdeme jako až dozadu? No, tento by měl rok, také fusa v roku, že? Je. Jo! 21 roku, aha, už to říkám, už já jsem blbě počítal. Už neumím počítat. Václav, no vidíš. A tady ještě nejsou udělané, že dívej. Tyto jsou, bych to tak typla i podle toho, jaké, že jsou nejnovější, ty poslední, tyto. To vidíš, že to také ještě docela nové. Čávec. Tak ukaž, tak jsme tady. Panelák. Co, přendáváš to kam? Hm? Jo, to je jedno. To se ale, no nevím, to je. No.
Jo, my jsme se tam slavili. Já bychom tam jenom kdysi jenom projeli, nikdy jsme tam nebyli. Čau teda. Ahoj, čau, čau. Dobré. Ahoj, Evi. Čau. Evi, zavři to prosím tě, já potřebuji zamčít. Tak, jdem, šup. Ne, dobré, pojď, já to všechno. Co, dej mě to pivo, já to hodím. Já to vezmu, dobré, jdeme, jdem, jdem. Máme všechno. A je krásně. No, krásně. Ale jako, my jsme, ukaž asi tady to. My jsme právě, tam pršelo. To nedáví na stůl. Kam to dám? Já nevím. Oni Pavel podají nějakou mísečku. Nechceme k obědu, to jako teď zatím. Novej servis. Ano, nový servis toto. To je ten na zakázku, jak jste na něho tak dlouho, jak jste na něho dlouho čekali. Je to tady leží půl roku. Ukaž to. A vy z toho nejíte, a už to teče. Co teče? Ano, ano. Večer, že? Toto je teda zámek v Holešovicích, aby jsme věděli. Holešov. Takže Holešov, vidíš, jak někam jedu a... No a tam je do zahrady, vidíte? Ano, ano, tam se podívám, no. Vypadá to pěkně. Mají namotané vlajky, proč si to nerozmotají? Protože ten větr tady je na ne? Tam by měl být nějaký pikolík a mi to měl rozmotávat. Tak já budu chodit na školu rozmotávat prapor. Jo, můžem. To je také veliké. Vršky. Tady se pije pivo a tam se to háže. Zámecká restaurace, takže to je ona, ta zámecká restaurace. Ano, tam vzadu v tom roku. Ano. Že vždycky měli to. Zákuseček dobrý. Tam se asi nebude točit, co? Jdeš, kam ses vydala? Podívat se na ty moje klenoty. To je pěkné, čo? Ty lustry, že? A teď je tady teda co? No vy. Habsburská panovnice Marie Terezie. Marie Terezie. Představ si toto to na sebe jako mět. To by nějako přišla chuť na nějaké vlaškování. Pražské jezulátko. Co je toto? Řád Zlatého Rouna. Mámo. Tady nějaký řád Zlatého Rouna, pojď se podívat. Jsem teda myslel, že je to větší, člověče, třeba to, že? Jsem vždycky myslel, že je to větší. Korunovační klenoty.
A ještě bude svítit sluníčko venku nakonec. To je pěkné, že? No sklo. Ještě jsou tady asi ty růžové válce malované, jinak to je jeden nesmysl vedle. Že toho jsi mě teda urazil. Toho jsi mě urazil. Tady to musí být velice pěkné, když svítí sluníčko, že? V létě. A vy tady máte to veliké pódium, díváte se jenom na jeho zadek a vystupuje mandraže a počkej, ty skupiny. A to pódium je tady a tam jsou jako lidi. Aha, ano. Dřevama za terasem. Ano. Takže tady chodí jenom ty kapely do Vínsku. Jo. A zázemí. A lidi jako takový jsou kde? Tady na těch, na té trávě, na dekách a tak, jo? Ano. A tam vzadu mají stanové městečko, jakože ano, na noc, protože to tady je to musí být pěkné, tak to musí být pěkné tady, no jo. No a pak ten jeden den sobotu na té vodě dělají ty legaty. No ano. A to když... Ty prdeli o těch politikách, jak zpívají. Člověče, to nevím teda. Plus. Ale toho nemyslím. Jo, no. Pak tady byla ta... Tady by to mohlo být pěkné, jako tak v létě, no, ten zámek a tohoto. Lenky Filipové. Jo, ta, ona jednak, ona je tak nějak zkrácený na tom, ano, na ty, nebo no. Tak nějak, no, vím. A jak je to... kapela pro děcka, pak hlavní ten byl... Ale byl tady No Name a ještě někdo. Hlavní činasky. V tom červnu. Hlavní vystupující tady byl ten... Co tam je krásného? Aha. Je to zámecký park. Ano. No prosím. Aby on to předělal, protože už jsme to chtěli předělat. Že musíme trhat peníze, házel do základu a podobně. Tak my jsme jako v tom se jeho bezmocnosti a jeho stařecké. On nebyl nemocný. Demence. Prostě stařecké demence. Thank you.